se mě podvádí. Proč hned musíš myslet na nejhorší? Nové Mexiko. V noci si zase mluvil ze spaní. Vážně? Měl jsi nějaký cizí přízvuk. Jsem z FBI, víš, JJ? Mé manželství i přátelství bylo na oko. Odhoď to, Jennifer. Jste ruský špěvní? Utajený seznam. Lhal jsi mi až moc dlouho. Zradče. V sobotu večer na Prima Love.